našem posledním vydání gólu měsíce vás nejvíce zaujala branka slávistické komety Abdala Hasimi. Při utkání ve Zlíně se sešívaný křídelník podílel na vysoké výhře 6-2. Ale teď už je na řadě další devítka gólů, která se bude ucházet o vaši přízeň. Hlasovat můžete pomocí SMS ve tvaru gól, mezera a číslo vámi vybrané branky. Na každého 50. typujícího čeká voucher O2 TV Sport Pack na měsíc zdarma. Vaše tipy posílejte na číslo 87 651. Liberec dokázal šokovat plzeňskou Viktorku. Vítězství Slovanu 2-0 pečetil střelou do prázdné branky Jakub Pešek. Zbrojovka sice moc gólů nedává, ale v dělíčku měla nabito ostrými. Krásnou trefou na sebe upozornil brněnský talent Antonín Růsek. Opava bojuje o záchranu a potřebuje každý bod. V Karviné vykřesal naději pohotovým zakončením Aleš Nešický. Nakonec ale Kováčova družina odjela domů s prázdnou. Na svůj první ligový gól si sice brazilský záložník Kadu musel počkat 18 kol, ale určitě na něj jen tak nezapomene. V Teplicích vystřihl parádní zakončení a usiluje o titul střelce měsíce. Michal Škoda i v Mladé Boleslavi potvrzuje, že stále patří k obávaným snajprům. Při utkání s Viktorií Plzeň vymetl pavučiny v pravém horním rohu branky Jindřicha Staňka. Davida Moberga Karlssona polil Pavel Vrba živou vodou. Švédský záložník se proti Karviné blízkl nejen hetrikem, ale také zakončením a la Karel Poborský. Slovácko se po novém roce zařadilo mezi černé koně soutěže. Tým z Uherského Hradiště dokázal vyhrát také v Jablonci. Tam mu ke třem bodům pomohla i precizní trefa Regina Sicilii. Martin Doležal se pomalu vrací do formy, která mu v minulosti zajistila i pozvánku do reprezentace. V Opavě se položil do centru Jakuba Podaného a zařídil Severočechům tříbodovou nadílku. Že má Nikolaje Stanču vynikající kopací techniku, o tom není sporu. Autor nejkrásnější prosincové trefy se na Slovácku postavil k exekuci standardky a díky rádě do šibenice si dělá zálusk na další prvenství. Vaše tipy můžete zasílat formou SMS zpráv ve tvaru gól, mezera a číslo vybraného gólu. SMSky posílejte na číslo 87 651.